Nazdar Aleši, ty mi dlužíš nějaký prachy ještě. Kdože to volá? Václav, posledně jsme natáčeli video, tu challenge, a ty jsi mi ještě nezaplatil. Počkej si, plamo, ještě mi řekni, vole, jakou challenge, vole, jaký Václav? Václav, točili jsme tu challenge, kde jsem musel zvedat ty činky jak kretén. Teď nevím, jakou ty, plamo, vole, skurvená, vole. Myslíš jako Hulk challenge nebo co, ty píčo? Jo, Hulk challenge. No, ale, jak se jmenuje srdcívkou? Ty cípáčku? Kozen. Kozen? Kozen, já jsem kozen. Jo, tak se mi dáš prdel, ne, ty sanko zajebaná. Ty vole, mlč! Hele, zaplatíš mi to, ty čuráku. Ty vole, to ti neřeknu. No, takže já si to říkal nějakým, vole, mým, vole, YouTube zaslaštaný moc na břehle. Ty vole, mlč! Prosím tě, kde pak bych tě našel? Že bys mi zatekl do ksichtu. Pojď, ne, hele, sejdeme se u řeky, jo? Pojď tam zpátky, sejdeme se tam, vole. Já to vůbec mám náladu, protože tady mám, vole, na starosti, vole, důležitější práce, než ty, vole, taky Dovol, abych se nasmál, ty čuráku. Přijdeš na to místo a přineseš svý 200. Já si tě zjistím, vole, do tvoje telefony. Jo, zjistí si ho. Ty vole, mlč! Ty vole, ty neumíš stichnout nebo co, vole, nauč se komunikovat s lidma, ty čuráku. Hele, přineseš ty 200, protože já potřebuju na chlast a teprve potom se budeme domlouvat po telefonu na další challenge. Ty vole, nebo... Hele, jebu tě do ksichtu a do plamy, nazdar, mrzej, ty šcanko zajebaná, nazdar. No tak nazdar.